Dobrý večer, já vás tady vítám jménem Unie grafického designu, vítám vás na jubilejním 30. semináři, který se bude týkat nové destinační identity České republiky z dílny studia Marvel. Na rozdíl od pozvánky došlo trošičku ke změně personálního obsazení, nebudeme tady mít Pavla Zelenku jako hlavního představitele studia Marvel, ale budou tady designéři Olga Benešová, Jakub Sanitrák a Jirka Karásek, kteří se na té identitě podíleli a Pavel Zelenka tady někde je, takže kdybyste měli nějaké dotazy i na něj, jako na spolu zakladatele studia, tak bude tady k dispozici. Dnešní prezentace začne diskusí s Markem Mrázem, zástupcem agentury Czech Tourism, která tu soutěž na nové destinační logo České republiky vyhlásila. A na závěr semináře Honza Macuch z firmy DTP Studio představí grafický manuál tohoto projektu, té identity Czech Tourism, protože si myslím, že je docela zajímavé vidět, jak vypadá ten manuál z hlediska zaměstnanců agentury Czech Tourism a spolupracovníků agentury Czech Tourism. Naše semináře jsou nahrávány, raději na to upozorňuji dopředu, takže se může stát, že se váš obličej na záznamu objeví. Kdybyste měl někdo nějaký problém třeba s vaší otázkou, že byste ji pak chtěli zpětně z nějakého důvodu vymazat, je to teoreticky možné, takže nás po skončení semináře kontaktujte. Ještě vás vybízím k dotazům. Budete-li chtít kdykoliv se na něco zeptat, zvedněte ruku a budete moci okamžitě položit otázku. Jenom vás prosím, počkejte na mikrofon, jinak pak nastane nepříjemná situace, že v tom záznamu místo vaší otázky je ticho. Asi jestliže to jenom odpověď. Takže opravdu, i když máte zvučný hlas, počkejte prosím na mikrofon, jinak nám způsobíte technické potíže. Já vás poprosím, Marku, jestli byste mohl přijít ke mně, já vám dám mikrofon. Jak chcete, jestli chcete stát nebo sedět, to je na vás. Co tak já podle povahy dotazů, možná si pak na to radši sednu. Já jsem se s Markem Mrázem seznámil v rámci poroty. Já jsem byl přizván jako porotce asi 15 člené poroty na první kolo soutěže na získání logotypu Czech Tourism. Mohl byste popsat, co vlastně to první kolo poptávalo a jak to vlastně dopadlo? Hmm. Tak já bych asi začal malinkým upřesněním. Ten dnešní seminář z našeho hlediska není věnován značce České republiky, ale turistické značce České republiky a ten rozdíl, ta specifikace je strašně důležitá, protože my jsme nevstupovali do té soutěže s ambicí překonávat nebo nějak se vyrovnávat s těmi bublinami takzvanými, které byly zavedeny pro ministerstvo zahraničních věcí jako opravdu jaksi vizuální identita České republiky, ale měli jsme na starosti jeden ten svůj malinkatý úsek zahraniční prezentace České republiky jako destinace, to znamená turistickou značku. A v téhle situaci jsme na tom byli tak, že cirka od roku 2002-2003 jsme již 9., 10. rokem používali takovou jakoby stylizovanou rozevlátou vlaječku, pod ní nápis Czech Republic, a neměli jsme vlastně vytvořený jednotný vizuální styl, který by všechny ty kontaktní body naší komunikace sjednocoval. A to byla jaksi ta situace, do které jsme vstoupili a to, s čím jsme se chtěli vypořádat. To znamená, tak jako každý jiný, říkáme teda turistický board, Národní centrála cestovního ruchu, které na celém světě fungují, tak připravit si takovou podobu vlastně té své prezentace v oblasti turismu, aby byla moderní, konkurenceschopná a nějakým způsobem už vstoupila do třetího milénia. To první kolo, kde se účastnili, myslím, téměř 400 designérů, nakonec skončilo tím, že porota v celku jednomyslně se shodla, že vybrat vítěze není možné. A jak se k tomu neúspěchu stavilo vedení Czech Tourismu, jak jste se k tomu stavil vy sám? Tak můžu vás občas, to já bych neřekl opravovat, ale upřesňovat. Určitě. Vy jste v té porotě byl, takže já si myslím, že ne, těch všech 400 cirka návrhů pocházelo od designérů. Tam byla řada, byly to desítky návrhů, které byly opravdu dělány, což jsme samozřejmě nevylučovali, ale dělány lidmi, jejichž zkušenosti v oblasti grafického designu byly velmi, velmi nízké.
Tak samozřejmě pro mě to byla osobní prohra, to tady můžu, je to hrozně nepříjemné to nahrávání, ale můžu asi říct, vedení Czech Tourismu, což je zejména teda pan generální ředitel Ondruška, tak samozřejmě ani další ředitelé odborů to nemohli přijmout jako dobrou zprávu, byla to velmi špatná zpráva, protože vy jste malinko byli u té přípravy toho prvního kola, do té přípravy se investovala obrovská míra energie, jak pokud šlo o zadávání, to je teda obrovská v podmínkách veřejné správy, notabene v podmínkách evropského financování a celý ten projekt, nejenom toho vizuálního stylu, ale potom i těch následných kampaní je financována z Evropské unie. Takže se dala obrovská míra energie do přípravy zadávací dokumentace, do specifikace, do komunikace s porotou, do nějakého základního PR-ového rozměru celého toho projektu, protože jsme potřebovali komunikovat s partnery, ať z řad regionu nebo z řad komerčních organizací, aby co nejvíce si ten náš, tu naši zadávací dokumentaci a ten náš projekt vzali za své. Takže samozřejmě v tu chvíli, kdy já jsem tam moderoval teda tu porotu a s každým dalším návrhem se začalo jevit, že ta cesta nepovede k cíli, který jsme si přece vzali, a ze mě teda doslova opravdu už začínaly téct čůrky potu, když se hodnotily ty jednotlivé návrhy, a samozřejmě to byla moje odpovědnost, to je vždycky to nejhorší, tak to byl pocit velice jako osobní prohry a toho, že jako nepřekonáme ten cíl, který jsme si přece vzali, tak to nebyla určitě, to nebyl vůbec příjemný den a následující dny, a tady musím panu generálnímu řediteli poděkovat za to, že ten projekt podpořil dál a nevrátili jsme se do toho roku 2003, z kterého jsme vycházeli. Vy jste podle mého názoru udělali poměrně neobvyklou na české poměry věc a odvážnou, že jste se rozhodli vypsat to výběrové řízení znova, nesmírně pečlivě. Já jsem byl účasten toho týmu, který to výběrové řízení připravoval, zastupoval jsem tam jakoby obor grafických designérů, a to ve smyslu, aby to výběrové řízení bylo připraveno tak, aby se grafikům dobře pracovalo. To se pak ostatně můžeme zeptat, jestli se tento cíl podařilo mi naplnit, aspoň částečně, protože tady sedí minimálně jeden další účastník toho druhého kola výběrového řízení. A mám pocit, že se nám za ten, já nevím, 3-4 měsíce jsme na tom pracovali, že jsme odvedli obrovský kus práce, protože Czech Tourism si uvědomil, že nepotřebuje jenom logo, ale že to, co hledá, je skutečně kompletní identita. A celé to výběrové řízení vlastně směrovalo ne nikoli k nalezení jednoho konkrétního loga jedné značky, že by pak někdo dodělal nějakou identitu k tomu, ale právě k tomu, že se nalezne funkční identita, která vznikne ve spolupráci se zadavatelem. Jaký máte dojem z toho čtyřměsíčního nebo téměř pětiměsíčního diskutování nebo přípravy toho výběrového řízení? Tak já bych jenom chtěl říct, že jsme úplně nepodcenili ani to první kolo. Už tam byla Unie grafického designu nějak přítomná, už tam jsme měli velmi silnou, řekněme, expertku na branding, ale nevyskládali jsme si prostě ten tým tak, jak se nám to podařilo na podruhé, kde si myslím, že jak mezilidsky, tak pracovně vznikla jako obrovsky tvůrčí atmosféra, a mezi ty kritické momenty, který asi rozhodly o výrazném posunu potom toho druhého kola, bylo přizvání studia Anfas, které právě tam zastupovalo jaksi ten druhý pohled dobrovolně, aby nedošlo ke konfliktu zájmu, tak se vlastně vzdalo možnosti účastnit se té soutěže a odpracovalo tam to, co jsme po něm chtěli. To znamená to, aby ta zadávací dokumentace, což je samozřejmě naprostá tortura všech možných paragrafů a kvalifikačních předpokladů a tak dále, tak se stala čtitelnou a nějak uživatelsky aspoň základně příjemnou, pokud teda může být zadávací dokumentace uživatelsky příjemná pro tu naši klíčovou skupinu, a to byly z našeho hlediska ti nejlepší designéři, které v téhle zemi máme. Já si pamatuju, že na některých schůzkách ráno jste vždycky přišel a řekl jste s hrozně zdrceným hlasem, že zase všechno na začátku, že právníci smetli nějaký paragraf, ale mám pocit, že se vždycky podařilo tohle úskalí vyřešit. A zajímá mě, jaký máte dojem z výsledku? Mám pocit, že, nebo nemýlím-li se, pamatuju-li si to dobře, tak porota byla opět asi 12členná, hlasovala jednotně pro ten vítězný návrh. Mm-hmm. A jak se na to díváte vy teďka s odstupem času? No, tak já musím říct, že jako každý člověk z vás, tak chci se pochlubit doma nebo svým spolužákům a přátelům svou prací, a
to, co za chviličku tady Marvel, kterému ještě jednou děkuju, jako jednomu muži a jedné ženě, odprezentuje, je věc, kterou já se chlubím na každém setkání, ať je to celý ten komplex vizuálního stylu, ať je to video, které z toho vzniklo, ať je to brandbook, který tady pomaličku asi bude kolovat. Takže jako to si myslím, že pro práci každého je strašně důležitý mít tenhle vnitřní pocit. I v té implementaci to není úplně jednoduchá cesta. Ten návrh byl relativně odvážný na to, že jsme veřejná instituce, na to, že jsme v nějakém kontextu ne úplně odvážné marketingové komunikace, ale jako myslím si, že všichni zpětně, kdo jsme v té porotě seděli, tak si blahopřejeme za to, že jsme tu odvahu našli a snažíme se odrážet ty občasné pochybnosti snad co s největší ctí, když to nikdy není jednoduchý. A jak to vypadá s přijetím toho loga? Protože samozřejmě, když se objeví nové logo, a Marvel s tím má teďka poměrně čerstou zkušenost, protože nedávno představil Český rozhlas nové logo, které je taky z dílny studia Marvel, a samozřejmě diskuse i dnes znamenala okamžitě kýbl špíny a zoufalých komentářů, já bych to udělal taky, nebo co to je za blbost. Jaké jsou reakce na Czech Republic, nebo jak to vlastně čtete teď? Když už odezněly ty první emoce. Jo. Já myslím, že to, co jste před chvilkou zmínil, že to byl obrovský váš pozitivní vstup do té debaty, té poroty tenkrát, nebo toho přípravného workshopu, a to výrazně posunul tu prezentaci k tomu celému balíku vizuálního stylu. A my jsme vlastně tu debatu výrazně tam posunuli, tam si myslím, že opravdu jako vznikla obrovský profesionální práce na straně Marvelu, a ta debata už se netočí okolo loga, ta se točí okolo celého balíku, okolo toho posunu, kam se prezentace Česka jako turistické destinace nyní dostala. A všichni, kdo procházíme s panem Zelenkou, jsme teď byli na vlastně největším veletrhu cestovního ruchu v Berlíně a procházeli jsme jednotlivé veletržní stánky, které odráží vlastně vizuální styl těch jednotlivých národních centrál, tak myslím, že musí objektivně přiznat, že jsme se opravdu jako stali konkurenceschopnými s těmi, řekněme, naší úrovně srovnatelnými destinačními managementy, a to logo je prostě nějaká odlišující značka, která je samozřejmě někde na vrchu, nebo naopak možná na tom nejzákladnějším stavebním kamenu, ale ten celkový dojem jako je klíčový hodnotit v tomhle kontextu. A poslední dotaz, než předám slovo Marvelu, zajímalo by mě, jak je to s implementací té identity. Často se stává, že státní instituce udělá soutěž na logo, stalo se třeba v případě ministerstva školství, je vybrán vítěz a pak se ta věc smete ze stolu a třeba se vůbec nerealizuje. Jak to vypadá? Já už jsem tady teďka vlastně viděl poprvé něco vytištěného, takže nasazuje se to do praxe, funguje to? Jo, rozumím. Já jsem tady říkal před začátkem, že s hrůzou jsem četl, že publikaci CICZ, kde občas je to jako hřbitov těchto vizuálních stylů, my do ní nevstoupíme určitě. Je pro mě teda jako obrovsky pozitivní, že vlastně od 1. ledna ten vizuální styl vstoupil, tak já bych řekl, do 80% naší komunikace, těch 20% spíš z technických důvodů, že jsme ještě nestačili pátou z webových prezentací, která se týká třeba české gastronomie, ještě předělat, ale ty klíčové nástroje, ať jsou to webové stránky, které cílí na zahraniční návštěvníky, na domácí návštěvníky, veletržní stánek, kampaň, která bude klíčová pro tento rok, za 14 dní začne, to všechno běží v novém vizuálním stylu, a máme tam jako nějaké vnitřní diskuze, ale v tomhle ohledu spíš marginální, jak moc ještě budeme vymýšlet z Czech Republic další a další ty odvážné věci, nebo jak moc budeme v té, řekl bych, jako té oficiózní komunikaci ustupovat někam jinam, protože za tu dobu, kdy agentura Czech Tourism funguje, tak mnohé organizace působící zahraničí, a často jsou to třeba i ambasády, tak si trošku taky pletou ten žánr, řekněme, a chtějí po nás nějakou marketingovou komunikaci, a my říkáme, ne, ale my jsme jenom turismus, my fungujeme trošku jinak. Takže to jsou témata teď na stole, ale do koše v žádném případě nic nesměřuje, naopak vše směřuje do realizace, a už běží první tři tiskoviny, jsem zapomněl zmínit, už jsou vyprodukovány, už se distribuují, takže není teď nic, co by v tom vizuálním stylu neběželo. Prima, já vám děkuju a mám radost, že jsem s vámi mohl ten čtvrt rok strávit spoluprací, protože to bylo pro mě nesmírně zajímavé vidět ty věci z druhé strany, kdy
jako designer jsem viděl, jak vzniká zadávací práce, nebo zadávací dokumentace a mohl jsem se na tom i podílet tak, aby to právě tomu našemu oboru bylo šité na míru, aby se designéři, dobří designéři mohli snadno zúčastnit. Já vám děkuju, že jste přišel, předpokládám, že tady nějakou dobu ještě bude, tedy určitě, nějaký dotaz určitě, na vás. A já předám slovo Marvilu. Tak já moc děkuju vám ještě za tu naši pomoc, moc jsme to ocenili, moc nám Unie pomohla. Díky. A děkuji za pozvání na dnešní večer. A doufám, že se dozvíme něco ze zákulisí, jak logo, identita pro destinační slyši? Značky České republiky vznikala. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak my asi nejdřív chceme poděkovat Marku Mrázovi za úvodní slovo a představení vlastně toho konceptu a zákulisí té soutěže. A my můžeme asi... Můžeme. Tak, jo, tohle je Pavel, Pavel Zelenka a tohle je Martina Vaňková. Bez Pavla a bez Martiny bychom tu soutěž asi nikdy neměli možnost nejenom se z ní si jí soutěžit, ale vůbec vyhrát, protože udělali ten nejsilnější základ té celé soutěže a potom podpory. Takže asi můžeme dál. Tohle je asi pro nás jeden z nejdůležitějších obrazů toho, v jaký konkurenci nebo respektive v jaký rovině se značka nebo destineční značka České republiky nachází. Tohle jsou značky, které s náma jsou v jakoby přímý konkurenci a jsou to víceméně sousedi. A my jsme se potřebovali nějakým způsobem toho odlišit nebo do toho nějakým způsobem vstoupit. Když k tomu budete, tak vlastně možná to je druhý mikrofon ještě. My teď vlastně na začátku chceme představit vlastně ten způsob toho uvažování. My když jsme začínali vlastně pracovat a jsme se scházeli na těch schůzkách a vlastně jsme se snažili najít něco, co by mohlo reprezentovat Českou republiku a zjišťovali jsme, že vlastně nemáme žádný takový jako silný symbol, který bychom mohli vlastně vizualizovat nějakým obrázkem a vlastně i jsme z toho zadání, který byl podle mě teda mimořádně dobře připravený, takže děkujeme Unii, jsme vlastně tak jako vytušili, že bychom možná ani nemuseli hledat nějaký vlastně jako symbol obrazový a zaměřili jsme se spíš na hledání nějakého jako jiného konceptuálního přístupu, ale přesně tak, jak jsme tomu přistupovali, jsme prostě jako narazili na to, že prostě jako všude okolo mají moře, mají podobnou historii, jako máme my, mají možná vyšší hory, lepší lyžování, ale u nás prostě se těm lidem jako vždycky líbí a jsou vlastně jako spokojení. A tak trošku jsme se jako pohráli s takovou tou jako typicky českou vlastností, že si ty věci uspůsobujeme tak, jak se nám to jako hodí, jak je potřeba. Ostatně, jak Pavel někde zmiňoval v těch rozhovorech, který následovali, přece jenom jsme jako národ, co si jako svoji jako hlavní osobnost vybral Cimrmana jako všelidové hlasování, tak jsme vlastně tak jako přistoupili k tomu podobně, ale možná můžeš další slide. Tohle to je Kubův blok, jo. A Kuba vám k tomu může asi víc říct. No a při tom hledání, vlastně nehledání symbolu, tak jsme začali pracovat s názvem Česká republika, protože jednoslovný název té země jsme nemohli nějak použít, protože není dost dobře známý, povědomý, tak jsme začali pracovat s tím prvním slovem Čech, nepřišli jsme na nic, co by nás nějakým způsobem bavilo, nebo otvíralo nějaké další cesty k tomu vizuálnímu stylu, tak jsme začali pracovat s tím slovem republika. V pravém horním rohu vidíte první úplně origoš skicu, republik. A ta nás přivedla na další. V momentě, kdy jsme přišli na tenhle ten, jakoby na tuhletu přesmyčku, tak ta nás nasměrovala potom dalším jako
směrem a mohli jsme to rozvést dál, začaly se nám otvírat další cesty, jak zacházet jednak s tím logem jako takovým a jednak vlastně s celým vizuálním stylem té destinační značky, s tím, s tou prezentací té země jako takový. Můžu pustit video. A to je vlastně ten výchozí bod, který byl počátkem té práce, co následovala těch 8 měsíců, tak jenom, ono to není tak dlouhý, tak zopakovat. Like. To byl ten soutěžní videospot, se kterým jsme vyhráli a vlastně jsem to hrozně dlouho neviděla. A mám radost, že vlastně spousta těch jako prvních nápadů a věcí, které jsme do toho videa dostali, se nám vlastně povedlo realizovat v téměř nezměněné podobě nebo minimálně v té koncepční jako rovině. Jsme furt tam, kde jsme jako chtěli být, když jsme to začali dělat. Můžu poprosit další slide. Úplně na začátku, když jsme začali pracovat, tak jsme vlastně jako začali jako tříděním. A to tříděním na aplikace, které spadají pod agenturu Czech Tourism a pod její vizuální styl a potom aplikace, které patří pod destinační značku Czech Republic, eventuálně potom aplikace, které jsou pod Kudy z Nudy, ale je to vlastně ten princip je takový, že agentura Czech Tourism prezentuje naší republiku pod značkou Czech Republic v zahraničí, zatímco portál Kudy z Nudy funguje tady pro české publikum. V rámci toho třídění jsme vlastně jako začali s tím, co bylo nejvíc potřeba asi jako v tu chvíli, a to byly merkantilní tiskoviny, spoustu těch jako objednávek a tak dále. To bylo to první, s čím se začalo. Myslím, můžu další slide. Tady tohle je Martin, který přišel na poslední chvíli, ale dorazil. A to je někdo, kdo prostě nám pomohl jako vytvořit všechny ty šablony, powerpointy a spoustu těch jako věcí. Jednou byl úplně jako taková ta jako veselá historka z natáčení, že prostě přišel a říkal, jsem asi Wordem porazil InDesign. Mě to z InDesignu tiskne černý zápatí a z Wordu modrý. A opravdu jako bylo v tom Wordu lepší, což nechápu, jak dokázal. Ale během toho, jak jsme jako začali těma tiskovinama, tak jsme zjistili, že je potřeba vlastně vytvořit ještě nějaký další obrazový motiv, že nám vlastně nestačí jenom ten jednoduchý textový nápis, a k tomu asi může říct Jirka dál něco. Ještě součástí toho úplně prvního prezentačního videa, tak jsme chtěli nějakým způsobem ukázat i tu možnost pracovat s tou značkou v pohybu a v čase, aby jsme jakoby ukázali tu použitelnost té značky jakoby v tom co nejširším možným jakoby rozpětí. A když jsme hledali nějakou spojnici,
jakoby víceméně jenom čistě grafickou a motivovou pro agenturu Czech Tourism, která vlastně bude dostatečně popisná v tom smyslu, že je to, že to je jako česká agentura, která aby v tom byla zastoupena nejenom barevnost nebo nejenom typografie, která vychází z loga, ale i částečně i česká barevnost, tak jsme vlastně zjistili, že se hlavní motiv dá složit víceméně generovaně z pohybu tý samotné typografie, která nám vzešla z toho videa, který jsme připravovali pro to uvedení do té soutěže. A vlastně tohleto je jeden z dílčích frameů, který nám vzniknul v rámci toho komponování. A tím jsme si víceméně vlastně otevřeli a otevřeli cestu a rozvázali ruce v tom, že potřebujeme zároveň nějakým způsobem svázat veškeré tiskoviny Czech Tourismu jako agentury, ale zároveň jsme nechtěli, aby byly jednotvárné. Takže jsme vlastně s tím začali potom pracovat opravdu volně a obrazově a víceméně abstraktně a vytvořilo nám to poměrně pestrý základ vlastně pro Czech Tourismu jako agenturu. Tohle je další možnost, jak jsme s tím pracovali. Tohle je asi, teď možná dám slovo Kubovi. No a v průběhu práce na těch merkantilních tiskovinách pro agenturu jsme se dostali do takové situace, že vlastně Czech Tourism nezačínal na zelený louce, ale už běžely tiskoviny, materiály, výstavní expozice v tom starém stylu, který tady zmiňoval Marek Mráz, to znamená ta vlaječka s typografií pod ní a od toho odvozený další věci. A my jsme se dostali do situace, kdy jsme řešili takový dilema, vlastně v izolaci dodělat manuál a počkat si na aplikace všech těch věcí, co v tom manuálu budou, a nechat doběhnout všechny věci, které běžely dál, to znamená další stánek na rok 2013, to už jsme se nebavili o roce 2012 a 2013, a brožůrky, další propagační materiály, o kterých to bude řeč v tom starém stylu, anebo začít pracovat na těch materiálech průběžně. A vlastně tohleto dilema jsme nakonec vyřešili, myslím si, dobře, i díky tomu, že vlastně Czech Tourism a jeho tým, který s náma pracoval, tak nám vlastně byli velkým partnerem, a i přesto, že se vlastně během toho nastavování těch pravidel jsme se dostali do těch jako úskalí, že to, co vlastně jako by mělo fungovat v expozici, v tiskovinách i v onlineu, se nám třeba jako někdy jako povedlo jako předělat, protože jsme zjistili, že třeba ochranná zóna nefunguje tak, jak by měla, něco jsme jako vraceli nazpátek. Můžu ještě další slide, takže vlastně tady to jsou nějaké jako výsledné nastavené kodifikace, které se během třeba jako rozměrová řada se změnila tolikrát. Já potom jako jsem už byla paranoidní a měnila jsem ty věci jako nazpátek a kontrolovala, jestli to je správně. Ještě si další slide, tohle to je Tereza, která je dalším z těch lidí, kteří s námi na tom pracovali, a ta přesně je zodpovědná tady za tohleto perfektní kodifikaci. Ale na druhou stranu během toho, kromě těch problémů, které nám vznikly, tak se nám povedlo díky té průběžné implementaci, pro kterou jsme se rozhodli, protože jsme jako nechtěli, aby se objevovalo to staré logo a chtěli jsme všude to naše nové, tak se nám podařilo při textaci jednoho spotu, který vlastně vzniknul ještě předtím, než my jsme vlastně začali pracovat, tak nám to pomohlo vyřešit problém, co s fotografiemi, což byl vlastně jeden z těch jako klíčových momentů, na kterých jsme se docela dlouho zasekli. A díky tomu, že jsme měli vlastně tenhle obrazový materiál, tak nás to přivedlo k takové myšlence, že bychom nemuseli mít jenom jednu fotku, ale mohli bychom vlastně pracovat s fotografií, která bude jako filmový záběr a bude vlastně jako reprezentovat ty příběhy, o kterých jsme se vlastně jako bavili úplně na začátku, byly součástí zadání. Tady je možná ještě důležitý říct, že my jsme
dostali vlastně do ruky penzum fotografií, který Czech Tourism do té doby používal a vlastně jsme je srovnávali ještě s tím spotem, který vlastně jakoby vzniknul potom. A byl mezi těma dvouma kategoriema byl poměrně zásadní rozdíl. Jsme pořád říkali, že nám vlastně jako pořád jsme hledali něco, co nám, nebo jak to říct, pořád nám jakoby na těch fotografiích, které jsme dostali od agentury, tak nám něco vadilo. A zároveň, když jsme stříhali, nebo když jsme doplňovali grafiku do toho reklamního spotu, tak nám to jakoby šlo relativně snadno. A pak jsme zjistili, že ten problém jakoby není v té kvalitě těch fotografií, ale tím způsobem snímání. A zjistili jsme, že vlastně to kamerové snímání, nebo to oko toho kameramana a ta náhoda, která vám vznikne vlastně při filmovém záběru, že když zastavíte jeden určitý okamžik, tak je možná ten okamžik lepší než dokonalá fotka, na kterou čekáte řadu minut, třeba někde jako u hradu, a pak ji ještě postprodukčně nějakým způsobem doupravujete, tak jsme zjistili, že vlastně ten filmový záběr je mnohem lepší a vlastně i zprostředkovává mnohem víc informace než o té atmosféře tady, než ty dokonalý vyměněný víceméně fotobankový fotky. Tak a my jsme ty fotografie rozdělili vlastně jako jednoduše na brand fotografie, které zastřešují vlastně jako tu celou, nebo jsou vlastně takovým tím jako neutrálním reprezentantem, a potom na fotografie produktů. Můžu další slide. Tady tohle je přesně ta ukázka, jak jsme trošku jako zasáhli do existujících fotografií. Zakázali jsme všechno, co vypadalo příliš krásně, bylo příliš barevné, a snažili jsme se prosadit záběry, které působily tak jako přesně přirozeně, filmově, spíš večerní, ranní světlo, aby jsme vlastně zachytili tu atmosféru toho, jaký to tady ve skutečnosti je, protože když si zadáte prostě třeba jako do fotobanky i lepší, drahý, zahraniční, prostě Česká republika, tak vám tam vyskáčou takové věci, že to prostě vůbec není to, co známe, jako to jsme nechtěli. Takže jsme vlastně rozdělili ty fotografie u brandu na fotografie krajin, kulturního dědictví a potom vlastně takovou tu jako kulturní krajinu, kterou představujeme, což je ta nádherná krajina, ve které jsou zároveň ještě ty památky. A to je vlastně ten základ, který nám potom tvoří řadu těch výstupů, který uvidíte později. A produktové fotografie, kde máme vlastně fotku té památky nebo té atraktivity toho místa, kam se máte podívat, a zároveň kombinujeme se zážitkem, který tam můžete prožít, a tím se vlastně zase dostáváme zpátky k těm jako filmovým záběrům a k tomu spotu, že jsme chtěli vlastně ukázat, ještě si můžeš dál, tak to vypadá vlastně v nějaký kombinaci, že vlastně vidíte to místo, jak je to tady krásný, a zároveň to, co byste tady jako mohli zažít, když přijedete. A na tom jsou vlastně postaveny jako výstupy marketingové komunikace. Takhle vypadá struktura inzerce, kde máme nahoře slogan, subheadline, a pracujeme s tou fotografií takhle. Tady potom je další ukázka, přesně jak se jako dá rozdělit obecná fotografie, taková ta klasická brand, doplněná o texty, kampaňový vizuál, který je přesně jako atraktivita plus zážitek, a potom dál přímo produkty, které už vlastně pracují jenom s těma filmovými stripama. Tohle to je další poměrně složitá kampaň, teda složitá část toho celého vzniku vlastně, nebo respektive toho co agentura potřebovala, a nemohli jsme vlastně jakoby čekat na to, až se dokončí manuál, protože manuál měl být hotový někdy začátkem roku 2013, ale agentura se potřebovala už mezinárodně prezentovat, nebo respektive prezentovat Českou republiku. Už vlastně počínaje lednem a celý tento rok. Každoročně se účastní něco kolem 30 velkých veletrhů.
Na nich má postavený výstavní stánek. Tohle je jeho původní konfigurace a původní návrh. My jsme se snažili k tomu přistoupit trošku jakoby hygienicky v tom smyslu, že tu původní variantu vyčistíme a budeme se snažit jakoby odprezentovat míň obrazově, co se týče dočetnosti, ale spíš jakoby detailně se soustředit na třeba na 2, 3, 4 celky. Tohle je už současný stav toho výstavního stánku. Tak, jak pracujeme s fotografiemi ve všech tiskovinách, používáme co možná jakoby největší fotky, ten stánek, nebo jeden ten díl má 2x2 metry, takže si dokážete představit, jak je to asi veliký. A v porovnání s tím původním stánkem, tak ještě si to můžeme vrátit. Tak jenom ty fotografie, které tam vidíte, tak jenom ty jsou prosvícené. My jsme se rozhodli, že ten stánek, vlastně ty věže, které tam jsou ukázané, tak je prosvítíme celý. Takže když u toho stojíte, tak to působí jako fotografie, kterou vidíte na prosvětlováku. Ty vyloženě září ty fotky. A samozřejmě jsme se snažili o to, aby ty fotky nebyly jenom obyčejná, nic neříkající fotka nějakého místa v té dané lokalitě, ale snažili jsme se, aby tak jako na ostatních vizuálech, aby vlastně zprostředkovala ještě nějakou o něco větší informaci, takže jsou tam ještě dodaný jakoby nějaký místopisný informace. Tohle to je už reálný snímek, jak to vypadá na daném veletrhu. Tam je ještě zajímavý vlastně to měřítko, že když u toho člověk stojí v reálu, tak má pocit, jako že se opravdu dívá do té krajiny. Ono to sice asi neodpovídá úplně přesně, ale připadá se jako na té vyhlídce, protože to je obrovský a má jako mnohem intenzivnější jako zážitek a podle mě musí jako ty lidi chtít přijet. Já doufám, že tak funguje. Jinak bylo vidět, ještě možná, jestli můžeš naspátek, tak je vidět, že vlastně jako na těch hlavních věžích se prezentují ty místa na fotografiích a okolo je prostě spousta pultíků, kteří jsou rozčleněný na jednotlivý produkty a ty jsou samozřejmě jako označený pod tím vlastně brandem Czech Turismu, jenom tak, jako aby bylo vidět, jak se to propojuje dohromady ty dvě věci. Já jsem chtěl jenom doplnit, že ten modul nebo tu modulovou skladebnost, ta už byla daná, tu jsme nevymýšleli, tu jsme se dostali do situace, kdy vlastně to řešení bylo vymyšlené, daný, vyprojektované a bude se používat v dalších letech, takže to šlo tak jako samo od sebe. Velký fotky na velký plochy. Tady ještě možná důležitý jakoby říct, že vlastně ty fotky jsou udělané, takže je to vždycky panoramatický snímek, který je vždycky vlastně postavený na té čtvercové síti a dá se z něho odebírat téměř libovolně. Takže vlastně je připravená taková série třeba 12 fotek a každý z těch veletrhů je specifický. Někde jsou věže poloviční, někde jsou naopak třeba 4 věže a musí se toho tam jakoby odprezentovat víc, takže vlastně ten systém je variabilní a navíc vzhledem k tomu, že agentura Czech Tourism je poměrně činná v té četnosti veletrhů, tak se to musí vlastně jako rozdistribuovat mezi 3 výrobce, kteří jako vyrábějí, kteří vyrábějí současně, takže je takový ještě jako logistický trošku složitější, ale to potom nám vlastně pomohlo vyřešit brand manuál, o kterém se bude mluvit později. Tohle je jakoby zmenšená verze výstavního stánku, ale tohle je Radek a Michal. Radek a Michal, to jo, logo to má nejradši. Já mám ráda představování těch svých kolegů, takže Radek a Michal, to jsou kouzelníci s fotografiemi, kteří nejenom jakože dokázali ty fotky nazvětšovat na ty mega velikosti toho stánku, ale dokázali splnit třeba i naše požadavky, jakože jsme si vymysleli, že kvůli měřítku na brand fotografiích nebudou žádní lidi. A
už jsme měli jako fotky, kde lidi byli, ale oni umějí tohleto, takže díky nim jsou vlastně všechny brand fotografie bez lidí, i když některý původně nebyli. Tak tady tohleto je ukázka brožur, což je jeden z poměrně jako důležitých výstupů agentury, kdy vlastně máme tematické brožury, které jsou vlastně postaveny na takovém celkem rigidním systému, protože vlastně všechny ty výstupy, které my jsme dělali, nebo ten systém, který jsme nastavovali, musíme být schopni zpracovat nejenom my, ale i další dodavatelé, kteří vlastně jako vyhrajou výběrová řízení. A my jsme se vlastně jako snažili vytvořit takový systém, který bude fungovat jak pro všechny tři formáty, což je taková nějaká jako A4, B5, potom úplně malá brožurka. Veškerý ty vlastně styly, které jsou tam nastavené, fungují napříč těma formátama. A nás vlastně hrozně jako těší, že vám tady můžeme už poslat první výstupy, což jsou brožury, které vznikaly ještě během toho, co my jsme to navrhovali a stavili ten systém. A vlastně jako bez toho, aniž bychom ty věci viděli, tak se na základě tady této metodiky a těch stylů, co se nastavili, se povedlo jako je vyprodukovat v takovéhle kvalitě, na což my jsme vlastně jako docela hrdí, že se to tak jako povedlo. A to znamená, že vlastně implementace proběhla, už je vidět, co se děje dál. No a vlastně na hodně podobném principu, nebo stejném principu, v jakém jsou navržené ty tiskoviny, tak pracuje i online prezentace jako další nedílná složka prezentace České republiky a agentury Czech Tourism, hlavně v zahraničí. To znamená webová prezentace na webových stránkách, nějaký další aplikace, jako jsou mobilní aplikace a profily na sociálních sítích. Všude se vlastně propisují styly, které jsou společné této prezentaci, ať už jednotlivých značek a nebo celé agentury. Styly jsou podrobně popsané, měly by být jednotné, protože není možné vzhledem jako k založení té agentury specifikovat, pro jakýho dodavatele jsou určený. To znamená, jsou obecní, co nejpodrobnější. Další kapitolu tvoří vlastně dárkový a prezentační předměty agentury a destinační značky. No, tady my jsme se vlastně snažili, nebo respektive tohle, ta celá skupina dárkových předmětů víceméně představuje ten úplně původní koncept, který jsme vymysleli vlastně k tomu, k té značce. A to je ten textový koncept, kdy vlastně prodáváme slovo like a vlastně pracujeme s ním a rozevírá se nám jakoby do široka ta možnost dělat variace s tím textovým sdělením. A nejsou to, nevznikly právě jenom dárkový předměty s logem, který za chviličku zahodíte, ale myslím si, že jako většina z těch věcí, které se nám podařilo pro agenturu vymyslet, tak si většinou chtějí lidi nechat. Tady jsou další ukázky, to je celku asi jednoduchý. My doufáme, že to brzo vyrobí. Myslím, že můžeme možná na další slide. A tady tohle to je, ono to vypadá, že tam skoro nic není, ale je to tato kniha. A tato kniha je brandbook, což je vlastně výstup toho našeho jako 8měsíčního snažení. Mělo by to být vlastně taková ta jako esence toho brandu samotného. My vám to tady takhle pošleme dál. Už třeba na merkantilních tiskovinách vlastně funguje takový princip, že my třeba máme bílý pošetky na CDčka a ten samotný obsah je vlastně až jako ten obrázek hezký je natištěný na tom CDčku a stejně vlastně funguje i tato kniha, která je zvenku zdánlivě bílá, ale všechny ty příběhy jsou ve vnitřní, na úvodní dvoustránce, je taková časová osa, která vlastně jako rekapituluje vývoj agentury.
A potom dál vlastně máme jednotlivé kapitoly, které jsou rozděleny logicky podle toho, jak se vlastně jako staví brand, logo, marketingovou komunikaci, dárkové předměty, publikace, ale vlastně jsou proloženy těma příběhama, které jsou propojeny s naší zemí a s těma místama, které tady jsou. Takže vlastně jsme se jako díky téhle knize zase vrátili úplně jako zpátky k tomu videu a k tomu prvnímu nápadu a tomu konceptu jako takovému. A to je tak asi jako všechno, takže si to prolistujte a uvidíte. Jinak teda mimochodem ty texty jsou úplně vynikající, ty psal Tomáš Hryvňák. A jsou docela jako i kritický, takže je docela zábava si to číst. Tak tohle je asi nejčerstvější věc. My jsme se dostali do rodiny log a vlastně a institucí, o kterých jeden autor na webu napsal, že jedinou a nejzásadnější chybou, která se stala, že měly být crowdsourcovaný, to znamená, že neměly vzniknout přímo na objednávku, ale měl vzniknout nějaký hlas lidu. Se měl spojit a vymyslet tu značku, což třeba ty správně poznamenal Marek Mráz, že to vlastně udělali v tom prvním kole a jsme potom jako přišli, ale my jsme měli hroznou radost z toho, že vlastně jsme se jako dostali, no to je jako kritický článek, že by to tak jako nemělo vypadat, ale my jsme se vlastně dostali mezi takový globální brandy, jako je Microsoft nebo eBay a my vlastně si myslíme, že to je docela dobrá společnost, takže jsme na to tak trochu jako pyšní, že si někdo všimnul naší práce natolik, že nás zařadil do takového jako super výběru. A teďkon vlastně asi jako předáme slovo tady kolegům z DTP Tools, kteří vám představí ten výstup, který je tím dalším hlavním výstupem, kromě té knihy, která je tím jako obsahovým, pocitovým výstupem, tak tady tohle je ta reálná věc a online manuál, která vlastně funguje úplně geniálně, ale to vám ukážou kolegové. Dobrý večer, já jsem ti kolegové teda. Dobrý večer, ještě jednou. Já jsem pro dnešní večer ti kolegové, ostatní pilně vylepčují ještě online manuál, který vám tady budu prezentovat. A než se zapojím, tak vám tak jako ve stručnosti od zásuvky. Zkusím vysvětlit, proč je vlastně potřeba, když máme tu krásnou knížku, kterým mezi váma koluje, ten online manuál. Neví někdo, proč nejsem vidět? Děkuji. Tak, to, co tady vidíte, je stránka brand.checkturism.cz a je to portál pro partnery agentury Czech Tourism, kteří s tím online manuálem budou pracovat. Ta knížka, která tady koluje, je hrozně hezká, já si v ní strašně rád listuji, ale představa, že bych měl ten hrozně komplexní vizuální styl, který kolegové ze studia Marvel vytvořili, aplikovat jenom na základě těch několika stránek knížky a DVDčka s přiloženými asety, tak by to asi bylo trošku náročné. Po registraci partnera na tom webu, když si vybere, jakým způsobem s agenturou Czech Tourism spolupracuje, se dostane do takovéhle krásné stránky, nebo my tomu radši říkáme aplikace, protože to není klasická webová stránka, je to online cloudová aplikace, která běží na platformě Microsoft Azure. Má to hodně výhod, na který během té prezentace poukážu. Jedna z nich je, že agentura Czech Tourism není vázaná jenom na Česko a ta platforma Microsoftu nám umožňuje být v podstatě po celém světě dostupní
s rychlostí stahování a s responsivitou toho webu tak, jak ji potřebujeme mít. To proto teda udělal Microsoft a ukážu, co jsme pro to, aby to bylo hezké a přehledné, udělali my. Vytvořili jsme takovýhle online manuál, který ke každé části té vizuální identity, jako například tady k logu, hned vlastně vedle poskytuje možnost si stáhnout to, co k tomu logu potřebujete. To znamená, přečtete si, jak se logo má používat, jak vzniklo, podíváte se na nějaká základní pravidla a hned si vlastně stáhnete zdrojové dokumenty, které k tomu budete potřebovat, abyste ho aplikovali. Když budete partner CzechTurismu, který bude ten vizuální styl uplatňovat na nějaké nové výrobky merkantilní nebo na ten stánek, máte veškeré věci, které k tomu potřebujete po ruce vlastně online. Další výhoda toho online manuálu proti tomu, když to budete mít na DVDčku, je, že může být okamžitě updateován, to znamená, když se tam najde chyba, nebo když dojde k nějaké změně toho vizuálního stylu, tak v Marvelu nebo v CzechTurismu, protože k ovládání tohoto portálu má z principu přístup vždycky tvůrce vizuální identity a klient, tak vám to vlastně můžou okamžitě opravit a máte přístup k veškerým potřebným věcem v nejaktuálnější verzi. Další výhoda toho manuálu pro klienta spočívá v tom, že když dostane vlastně krásnou novou vizuální identitu, tak mu to má pomoct. Dovedu si představit s tím, když vidím provoz na téhle stránce, že by to vlastně tu zadavatelskou firmu mohlo snadno taky paralyzovat, protože první týdny po spuštění té vizuální identity by jejich zaměstnanci nedělali nic jiného, než vlastně vybírali jednotlivé soubory, posílali je partnerům mailem, zjišťovali, jestli to bylo opravdu použito správně, jestli poslali správné soubory. Takhle v podstatě jediným klikem partnera odsouhlasí jeho přístup do toho rozhraní a partner má na základě typu spolupráce s agenturou přístup přesně tam, kam má mít a přesně k těm zdrojům, které má mít. Pro zadavatele je samozřejmě taky důležité, že nemá přístup tam, kam nemá mít, to znamená, když budou mít partnery z hotelové branže, tak jim asi nebudou rozdávat své vlastní fotky, aby si je vlastně oni používali do svých manuálů. Ty fotky jsou další zajímavá část toho manuálu, je to image banka, která ukazuje to, že když ve studiu Marvel vybrali ten vizuální styl fotografií, jaké se mají používat, tak můžou také ovlivnit, které fotky tam budou, nebo můžou dát partnerovi nástroj, aby s těmi fotkami pracoval. Tady je taková moje oblíbená část, kde ukazuju, proč je výhodné to nedělat jako obyčejnou webovou stránku, ale jako opravdu cloudovou aplikaci. Tohle je živě generovaný náhled, fotka má bezmála giga. Můžete vlastně, kdybyste takovouhle fotku měli na DVDčku a procházeli ji v jakémkoliv nástroji na svém počítači, tak prostě takhle rychle s nima pracovat nebudete. Fotografie samozřejmě se dají stahnout, anebo pro případ jednodušší komunikace se zadavateli přidat do lightboxu, který je vždycky v imagebance po ruce. A vidíte, že fotky, které jsem tam přidal, mám hned po ruce. Lightbox můžete sdílet s partnery, to znamená zaměstnanci CzechTurismu si mohou vybrat z imagebanky fotky, které chtějí použít a potom jednoduchým způsobem sdílet s uživatelem. Aha, ten už si sdílel se mnou ty. Lightboxu můžete mít víc, to znamená, každý člověk může prostě si připravit okruh pro jednotlivé kampaně, pro jednotlivé partnery. Tak, tohle je přibližně to, co byste viděli z manuálu jako uživatele, kdybyste se tam přihlásili. Má ovšem jedno ještě docela zajímavé kouzlo a to je to, že ho můžete opravdu okamžitě měnit, editovat. Já tady během zkoušení, předtím jsem tady odhalil takovou malou chybičku, že tady máme špatně pojmenovaný font. Místo toho, abychom něco opravovali v tištěném manuálu, živě opravíme na webu. Změna se okamžitě projeví, to znamená, samozřejmě je dobré si rozhodnout, kdo z vašich zaměstnanců má přístup k takovýmhle funkcím, aby to byli lidi, kteří opravdu editují zodpovědně a nedělají tam nějaký jakoby chaotický změny. Stejným způsobem se dá samozřejmě editovat text článku, včetně nějakých základních designových úprav vytváření listů.
Když tak nebojte se, neničím vám váš web, jo, je to testovací. U každého článku, a to je taky poměrně podstatné, se dají nastavovat vlastnosti tak, jako je nastavujete přímo v systému, to znamená, můžete si vybrat, která skupina uživatelů k článku má přístup, která ho může používat jako náhled a která si může stahovat živá data a používat je. Když chcete nějaké věci přidávat do systému, tak je to zase poměrně snadné. Snažili jsme se ten systém udělat maximálně uživatelsky příjemný, to znamená, když chcete přidat nějakou fotografii, prostě ji vemete a přetáhnete z desktopu, vidíte, jestli se vám uploadla, můžete to samozřejmě dělat s více fotkama najednou a ty potom můžete snadno k článkům rovnou přidávat. To znamená, když jsme si tam nahráli nějaké fotografie, tak se potom snadno k tomu stylu ty obrázky dají zase přidat. Další věc je, že si můžete vlastně volně, jako kdyby to bylo v aplikaci, obrázky prostě řadit tak, jak chcete. Všechno jsme se snažili udělat na prosté přetažení, můžete přidávat křížové odkazy mezi články. Všechna editace se odehrává vlastně přímo v rozhraní té hlavní stránky. Snažili jsme se nepoužívat žádný složitý backend, žádné nastavování. V podstatě tam, kde to vidíte, tam to editujete a umožňuje to vlastně permanentní udržování toho manuálu tak, jak má být vlastně aktuální. Máte tam samozřejmě taky přístup k tomu, abyste viděli, které fotky jsou třeba jak stahovány, které jsou nadužívány, které ne. Vidíte to i konkrétně, který uživatel si co stáhnul. To znamená, když nějaký partner by si stáhnul fotky, které by potom použil v rozporu s licenčními podmínkami, tak máte kontrolu nad tím, jak se to používá. S uživateli můžete taky nějakým způsobem pracovat. Vidíte třeba, že mají požadavky na zařazení do různých skupin, které se poměrně snadno buď to tímto způsobem vyřídí, nebo se to dá udělat přímo jak tomu jakoby mobilní rozhraní, že vám přijde mail, kdykoliv je tam nový uživatel, dá se potvrdit. Je to všechno zaměřené tak, aby vlastně ten klient měl co nejpohodlnější způsob kontroly nad tou vizuální identitou, kterou od grafického studia dostal. Co je pro nás velice, velice podstatný, je, že to umožňuje tomu grafickému studiu s klientem pracovat i poté, co jim odevzdali PDF-ko a tištěný manuál a CD-čka, a že to je vlastně platforma další spolupráce. Klient si samozřejmě je schopný udržovat tu vizuální identitu sám, ale určitě ta podpora toho tvůrce tam je proto podstatná a snadný způsob, jak tam vlastně sdílet ta data je podle nás proto klíčový. Já si myslím, že tu základní funkcionalitu toho webu jsem shrnul. V podstatě to, co tam pro nás bylo podstatné, je, aby za prvé to vypadalo dobře jako prezentace pro partnery a za druhé, aby tam byla snadná práce s tím systémem i na straně klienta, jehož ta vizuální identita je, i na straně toho dodavatele. Pro dodavatele předpokládám, že tady hodně z vás bude grafiků, tak třeba chystáme integrované pluginy do InDesignu, abyste mohli ty jednotlivé asety, ty jednotlivé zdrojové dokumenty upravovat a potom snadno updateovat na webu, včetně náhledu vlastně jedním kliknutím, místo toho, aby se muselo chodit do Illustratoru, generovat z InDesignových souborů pingy, epsy a vlastně vytvářet tyhle ty mutace, tak tohle to všechno chceme automatizovat. Honzo, já vám děkuju za úvod k manuálu a teď nastává čas pro vás. Máte dotazy? Jestli máte dotazy, můžete je položit teď. Je tady jak tvůrčí tým, je tady Pavel Zelenka ze studia Marvel, zůstal tady Marek Mráz z agentury Czech Tourism, je tady spolutvůrce toho manuálu, takže máte-li nějaký dotaz, prosím. Děkuji.
Děkuji za moc pěknou prezentaci. Opravdu se vám to graficky velmi povedlo, moc se mi to líbí. Ale já bych se spíše možná zeptal Marka Mráze. Dobrý večer. Máte už nějaké prvotní výsledky třeba průzkumů v cizině, jak to bylo přijato, jak už se na to nahlíží? Protože vím, že samotnému výběrovému řízení předcházelo spousta průzkumů venku, v Německu, v Americe, v Japonsku. Jestli už víte nějaké výsledky? Jak Czech Republic zafungoval u cílové skupiny? Rozumím. Tak já teda úplně na úvod bych chtěl tady představit svoji drahou kolegyni, která přišla se na nás podívat, Lucii Svíkrovou. Lucie, prosím, povstaň, protože ta s Markétou Chaloupkovou hájila naše barvy srdnatě, tak za to moc děkuju. Omlouvám se, já jsem si ji nevšiml. A za druhé, to, co jste viděli, tak jaksi s výjimkou vlastně toho veletržního stánku, tak ještě nešlo nějakou řízenou kampaní do éteru. Ta kampaň, jak jsem říkal, tak bude startovat cirka 15. dubna, je tam poměrně zodpovědná alokace finanční a nemůžeme podle mého názoru změřit nic, než před koncem té kampaně, která bude 30. června, jinak to bude naprosto nereprezentativní. Jo? Takže omlouvám se, teď nemám po ruce odpověď. Někdo další otázku na tvůrce, kteří jsou zde přítomní, nebo na Marvel, nebo na DTP studio ohledně manuálu? Dobrý den, já bych se ráda zeptala jako na jinou než grafickou část, a to je, vy používáte like jako slovo, co se týče Facebooku, jako líbí se mi to. Ale potom to slovo berete a zacházíte s ním poměrně svévolně i v jeho druhém významu, což znamená jako. A pro mě to znamená koncepčně poměrně jako značný úkrok od toho prvotního konceptu. Můžete mi vysvětlit vlastně způsob, proč jste zvolili to slovo používat i v jeho druhém významu? Pokud pracujete s angličtinou, tak to děkuji. My jsme už asi úplně od začátku používali to slovo ve všech jeho významech, které byly možné, to nejenom to facebookové like, ale i like mít rád. A prostě, když funguje jako spojka jako, to znamená, jako, že přirovnává jednu věc ke druhé, tak s tím pracujeme úplně stejně. Nevím, jestli k tomu chce něco říct Pavel ještě. Ale... No, tehle ten koncept vlastně jsme používali od začátku, je to představený i v tom úvodním videu a nám to nepřijde, že by to bylo v nějakém rozporu s tím výchozím momentem. Jako, my jsme samozřejmě Facebook použili jako jakousi popkulturní inspiraci, ale ten přesah, to, že prostě to slovo mělo víc významů, tak to nám právě přišlo naopak jakoby výborný, že se to dá, že se vlastně ty slogany dají rozvíjet i trošku jiným směrem, než jenom k tomu pouhému lajkování. Jakoby skutečně Facebook a to zdomácnění nebo nadužívání slova like a vlastně i převzetí do češtiny, protože prostě stalo se z toho jakýsi neoficiální další sloveso v češtině, tak nám přišlo, že je prostě jenom jakoby začátek nějaký myšlenky a ta se prostě potom přetavila do téhletý podoby. Takže my to jako rozmělnění toho významu nevnímáme. Má někdo další otázku? Mě by zajímalo, jak to funguje v těch dalších jazycích, který nepoužívají latinku. Jestli jste se setkali, já jsem tady koukal, že tady běží azbuka, ale to je ještě jako poměrně jednoduchý, ale čekají na vás nebo Czech Tourism taky jazyky jako je arabština, čínština, japonština, korejština, které fungují na úplně jiném principu, tak jak to vlastně funguje ta identita v těchto jazycích, kde to like je problematické právě z toho, že nepoužívají latinku. Jo, to je velmi častá otázka obecně, jakoby to vypořádání se s tím anglicistním přístupem. Já už jsem to říkal v těch rozhovorech vlastně po tom představení. My jsme prostě angličtinu
vzali jako svého druhu Esperanto v té destinační branži funguje naprosto univerzálně, což teda teď mi Marek Mráz může potvrdit čerstvou zkušenost z Berlína, z toho veletržního prostředí, kde v Německu uprostřed Berlína stánek saské provenience, nápis Saxon a k tomu slogan Catch the Feeling. Takže jako vlastně v podstatě všechny ty stánky fungovaly, pokud měly nějakou takovouhle tagline, tak fungovaly všechny v angličtině a vlastně podrobnější texty, které potom něco popisovaly dál, tak byly lokalizovány pro to dané prostředí. Velmi podobně to fungovalo i na poměrně provinčnějším veletrhu ve Vídni. My si myslíme, že a byla to taky jedna z těch úvah, že ta destinační značka je určená nějakému specifickému publiku, nějakému typu turistů, který byli v tom zadání popsaný, který má ta kampaň za úkol do Česka přivést. A to jsou všechno lidi, kteří se v té angličtině pohybujou, kteří se s ní domluvějí. Takže jako my jsme to nechápali jako nějakou restrikci. Co se týká teda těch řekněme exotičtějších jazyků, tam je to vyřešeno tak, že vlastně Czech Republic je zachováno jako anglická značka a k tomu je potom v arabštině nebo v kanji znacích dopsán ten význam nebo přeložen ten název naší republiky v korektním podobě. Takže jako vypořádali jsme se s tím, nalezli jsme nějaký systém a zbukový znaky nám dokreslil Tomáš Brousil, aby jsme nemuseli používat Helvetiku, takže všechno funguje, jak má. Máte někdo další dotaz? Já jeden ještě mám na vás. Když tak designéři sedí v hospodě a povídají si, tak občas zmiňují takové ty chvilky, kdyby nejradši klienta odmítli, když to řeknu slušně, a zakázku celou hodili za hlavu a už ji nikdy neviděli. Měli jste při práci pro Czech Tourismus tenhle bod, nebo fungovalo všechno v pohodě? Nebo o tom nechcete mluvit? Já myslím, že nefungovalo všechno v pohodě. Bylo to úplně jako úžasný. Já teda osobně nemám lepší zkušenost ze své praxe. Opravdu my jsme, a teď to bude znít zase divně, protože tady sedí možná Marek Mráz, ale my jsme opravdu jako od začátku jsme spolupracovali naprosto úzce s agenturou a vlastně ve všem nám vycházeli vstříc a pokud nastala nějaká situace, která vyžadovala nějaké náročnější řešení, tak to bylo hrozně hladký, ta dohoda. A pokud jsme vlastně přicházeli s nějakýma řešeníma, které byly nový nebo pro agenturu třeba nevšední, tak většinou jsme jako nedostali košem. Takže... Nevšední klient? No, dá se říct. No. Má někdo ještě nějaký dotaz? V případě, že ne, pokud si to nerozmyslíte během mých posledních vět na závěr, tak jako, je přeci jen. Já vás zdravím, já mám jeden otaz na pana Mráze, který mě vrtá hlavou, co jsem psal ten článek teďka do fontu o tom, jak to dopadlo, že jak je to s tím zkráceným názvem Česko, prostě jak jste se s tím vypořádali, protože všechny ostatní návrhy se nepletu, s ním pracovali a mě by zajímalo, jestli, protože jsme o tom diskutovali i na začátku, jestli jste to jakoby odsunuli nebo úplně se rozhodli teda touhletou cestou nejít. To vlastně sám do teďka vlastně nevím, jak to tam je. Děkuju. Jo, já ještě chci vám a panu Kajnerovi moc poděkovat za to, že jste nám pomáhali nejen se svojí účastí, ale i s těmi věcmi okolo ve velmi důležitý diskuzi, takže za tohle tady děkuju. My jsme tohleto teda hodně dlouze řešili, já jsem nakonec vstoupil do poměrně intenzivního kontaktu s katedrou anglistiky tady Filozofické fakulty v Praze a řešili jsme ty náklady, které by si zejména teda takhle, které by si vyžádala investice do toho, aby ta Czechia, což byl teda ten anglický ekvivalent jednoslovného zkráceného Česka,
tak který by si vyžádal, aby se to vůbec dostalo nějakého povědomí, v kterém to není, nebylo, a všichni ti, kteří nás jaksi turisticky vnímají, ať je to Lonely Planet, ať je to Rough Guide, ať je to National Geographic, tak nemají vůbec žádný důvod s tou Čeky pracovat. Takže když se podíváte na průvodce českém a slovenském, tak v angličtině se dozvíte v Lonely Planetu, že to je Czech Republic and Slovakia. Jo. Takže v téhle úvaze, přestože jsme do toho výběrového řízení vstupovali s tím, že se pokusíme přece jenom ten jednoslovný název prolomit, tak jsme se nakonec rozhodli tuhle debatu odložit s tím, že jak jsem předeslal vlastně na začátku, pokud by docházelo k sjednocení na tom jednoslovém názvu, tak musí, tak jako je tomu ve Švédsku nebo v jiných státech, do toho vstoupit ta střešní brandingová agentura, která by měla k tomuhle názvu jaksi zavázat nejenom tu turistickou složku zahraniční komunikace, ale taky sportovní, kulturní, exportní a podobně, abychom v tom nezůstali úplně sami a nešli vlastně proti proudu, který by mělo z našeho hlediska asi řídit Ministerstvo zahraničních věcí. Takže to je teď, řekl bych, mezistav. Pokud někdo v horizontu, řekněme 5 let, jakoby to téma vrátí, ale muselo by to být o level výš, musel by to být teda opravdu ten state branding, tak ten national branding, tak jsme připraveni se k tomu vrátit. Díky, vidím dotaz. Pavle, podal by si mikrofon. Já bych ještě jenom Marka doplnil, protože to byl jeden z častých dotazů, vlastně, že my jsme v tom výběrovém řízení jakoby obešli zadání nebo ho nesplnili de facto. Naprosto na rovinu musím říct, ta možnost v tom výběrovém řízení byla popsána jako možnost. Nebylo tam striktně požadavek, že má být jednoslovný název. A my, když jsme si dělali analýzu toho zadání a vlastně dělali jsme si nějaké rešerše, tak když se podíváte na nejvýznamnější webové stránky, zase psaný v angličtině, a ten důvod, proč v angličtině jsem vysvětloval, tak prostě na výraz Czechia, na Guardianu, na New York Times nenaleznete jediný výskyt. Nula. Prostě to slovo je nedohledatelný. A my jsme měli v tom zadání tuším 4-5 týdnů na to, aby jsme tu značku realizovali, takže jako nebyl čas na nějaký velký průzkumy. Nám z toho vyšlo, že to je slepá ulička, že se touhle cestou vydat nechcem. A ještě je tu jeden důvod, a ten je jakoby náš vnitřní tady v České republice. My sami jako Češi ten název nemáme jednotně přijatý. Možná v Praze to nikoho neirituje, ale Czech Tourism má svoje závazky vůči lokálním partnerům a my máme, nebo já osobně mám zkušenost s tím, že třeba název Česko pro velké množství Moraváků působí jako znetvoření, mají s tím strašný problém a vlastně nejsou ochotní ho přijmout. Takže vlastně jako ten jednoslovný název ani v češtině nefunguje, natož potom nejsme ho schopní propagovat externě. Jsou samozřejmě jazyky, kde ty jednoslovné názvy fungují, polština, němčina a tak, tam je to v pořádku, nicméně jsou to spíš výjimky a z hlediska té komunikace ne úplně zásadní jazyky, nebo jsou to prostě jenom lokální trhy. Takže to byl ten důvod, proč jsme se rozhodli taky k tomu, že ta značka vypadá tak, jak vypadá. Si mikrofon kolegovi za sebou. Dobrý večer. Já chci jenom pochválit tu práci, mně se to moc líbí, jak to dopadlo a že vlastně celá ta identita postrádá takový ty z mýho pohledu zbytečný kudrlinky, které jsou v módě a potom za týden už zase ne. A dotaz směřuje spíš k té časové náročnosti, nebo je to takový technický dotaz, tady padlo, že jste na tom pracovali, nebo už pracujete asi 8 měsíců, zajímalo by mě, jak to bylo vlastně nastavené termínově, jestli ty termíny se vám dařilo dodržovat, nebo jestli se museli posunovat, nebo jestli v tom byla určitá volnost, jak tohle to probíhalo. Děkuju. Děkujeme. Ten termín byl úplně jasně daný a bylo to, tuším, 15. prosince, což bylo odevzdání, které bylo dané, myslím, Evropskou unií, a vlastně do toho termínu se nám to víceméně povedlo všechno stihnout, protože ono to nešlo jinak, by přišla kontrola. Ale
Myslím, že se to jako vlastně tak, jak to bylo naplánované, se to dalo stíhat asi podle mě jako celkem v pohodě. Byla to hodně intenzivní práce, mě to chodilo ve vlnách. Trochu nám to zkomplikovala ta jako průběžná implementace, se kterou se jako v rámci toho týmu tolik nepočítalo, ale jako myslím si, že se to povedlo nějak jako bez nějaký jako zásad. Jako pravda, že pak jako poslední 14 dní v prosinci už jsme jako byli, po těch první 14 dní v prosinci jsme byli trošku unavený, ale šlo to. Třeba my jsme byli ještě vázaný vlastně třeba výstavním stánkem, protože výstavní stánk začátkem ledna, už tuším snad 6. ledna nebo nějaký z těchto datumů, už byl vlastně první veletrh, na který už musel nový stánek existovat, takže my jsme někdy v rámci listopadu, listopad, prosím, jsme vzorovali vlastně jakoby ten výstavní stánek, dělali se jakoby testovací jako na nečisto vzorek toho stánku ve reálné velikosti, takže jakoby tyhle ty aktivity šly souběžně s tím, že jsme jakoby vytvářeli ten manuál a dávali jsme ty věci dohromady až do toho jakoby prosince a pak ledna. No. Nějaká otázka? Každopádně jako obvykle hosté zůstávají nějakou dobu v hubu, takže máte-li chuť se zeptat na něco, na co se nechcete zeptat před celým publikem, tak máte tu možnost. Já vám děkuji za pozornost. Zatím nemáme připravena konkrétní data dalších seminářů. Plánujeme ale seminář na téma PR grafického designera a krizová komunikace grafického designera. To možná trošku souvisí s diskusemi, které vznikly v průběhu zadávání agentury toho destinačního loga. A zkoušeli jsme se vás na to ptát během té přihlášky. Ku podivu, ohlas byl na to docela velký, skoro polovina lidí řekla, že o tohle téma zájem má. My se budeme asi soustředit primárně na to, jak grafický designer může propagovat svoji práci, jak dělat PR, jak posílat tiskové zprávy, protože z vlastní zkušenosti vím, že v Čechách je tohle téma hodně podceněné a že málo grafických studií a málo grafických designérů posílá své práce na nejrůznější designerské blogy do designerských časopisů a ono to pak z pohledu zahraničí vypadá, že veškerý grafický design vzniká v Holandsku, v Německu, ve Spojených státech a ve východní Evropě se vůbec nic neděje. Ale jsou výjimky, je řada úspěšných studií, která dokážou svou práci prodat, ukázat i ve světě a na to bychom se právě chtěli zaměřit. Už máme na to snad i nějaké velice zajímavé speakery, takže doufám, že toto bude dubnové téma, ale možná až v květnu budeme vás informovat. Děkuji vám za vaši účast a těším se někdy na shledanou.